Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Nyní vás zavedeme do galerie U bílého jednorožce v Klatovech na výstavu obrazů Petra Pastrňáka. Je to výstava svým způsobem velmi výjimečná, protože Petr Pastrňák je autor, který půlku svého ročního času tráví v Praze a druhou půlku přebývá v Indii pod horou Arunáčelou poblíž Ašrámu. A protože tohle je velmi náročný režim, tak v podstatě mnoho výstav v Čechách nepřipravuje poslední dobou a tahle ta klatovská je za poslední léta vlastně takovou největší přehlídkou Petrových prací a zabírá v podstatě období od 90. let, kdy absolvoval Pražskou akademii výtvarných umění, až po téměř současnost. Jsou tady vlastně poslední Petrovy obrazy, které namaloval v Praze. Kdybych měla přiblížit jeho dílo, tak je to tvorba povídce abstraktní, ačkoliv zde najdeme i obrazy, které se zdají být jakoby vystřížené z reality, jsou to krajiny, lesy, ale vlastně všechno to jsou věci, které nepochází tak úplně z toho vnějšku a z toho záběru lidského oka, ale jsou to obrazy z Petrovy mysli, protože on sám říká o svém tvoření, že nemaluje to, co vidí, ale to, co má v hlavě. Tak já vás tady všichni vítám a vyřizuju pozdravy od Petra, který teda je v té Indii, v zahradě u ašrámu v městečku, nebo ono to není vůbec městečko, ono je to docela velký, velké město, Tiruvannamalai. A všem přeje Petr hezký zážitek z jeho obrazů. Hudebním vystoupením zpříjemní vernisáž manžele Havlovy. Výstavu Petra Pastrňáka, výtvarníka, který tráví svůj pozemský čas na území České republiky a na území Jižní Indie, můžete vidět v galerii U bílého jednorožce do 15. ledna příštího roku. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.